Protože jsem zakladatelem skupiny Čejka Band, první usedám do tohoto křesla. Píše se rok 2006 a před 10 lety jsem založil přesně v červnu tuhletu bandu. Než vám představím jednotlivé členy naší kapely, chtěl bych se malinko vrátit proti času, kde se dozvíte, co všechno tomu předcházelo. Věřte mi, že toho je docela dost, takže jdeme rovnou na to. Tak tohle jsem já, asi když mi byly 3 roky, tak jsem byl na výletě v zoologické zahradě a když mi řekli, abych se usmál, tak jsem udělal tuhletu neměnou pózu. Jinak od malinka jsem strašně rád nosil klobouky, což mi zůstalo dodnes. Tohle to je dokonce nějaký výstřižek z novin. Už od malinka mě vedl k muzice můj děda, který mě učil hrát na svoji starou heligonku, originál od Hlaváčka z Hloun. No a potom jsme koupili klasickou pianovku od kapelmajstra pana Jedlana z Bystřice. No a samozřejmě děda mě učil různé lidovky. Při té výuce na harmoniku mě můj starší brácha Honza ještě učil jezdit na motorkách, nejdřív na Pinsku, potom na 200 padině na Kejvačce, to mě taky hodně bavilo. Já jsem chtěl být motokrosový jezdec, ale bylo to za prvý, ta mašina byla hodně drahá a za druhý to bylo taky dost nebezpečný. No a já jsem slíbil, že se vrátíme do roku 1978, kdy jsem poprvé vážněji vzal do ruky kytaru a začal jsem se učit první akordy. Samozřejmě jsem se učil na kaťákách, ty byly nejjednodušší, no a potom už to šlo hodně rychle. Prakticky ve 14 letech už jsem hrál ve skupině Foton na basovou kytaru. Rodiče mě tenkrát hodně podporovali. Já jsem dokonce šel na brigádu do Narexu, buchal jsem tam nějaký výlisky na bucharu, takže jsem si částečně taky něco vydělal a rodiče mi přispěli na basovku a brácha, protože už si vydělával, tak mi koupil 2 basové bedny. Takže já už jsem ve 14 letech měl hodně slušný aparát. Petr chodil do základní školy do Bystřice. Vím, že si nechával ujet autobus jen kvůli tomu, že si po cestě mohl zpívat. Chodil pěšky a děda ho taky učil na harmoniku, to měl jako domácí damu. Rád psal, že si psal slohy, to si pamatuju, že to bylo o panu Osátkovi, o skleničce, takový jako slohový cvičení a pořád psal a psal takový třeba nesmysly úplný. Bavilo ho psát, pak asi když byl starší, tak z toho vznikly pak i texty písniček a píše dodnes rád a pořád. Petr dostal talent od Pána Boha. Ten kdykoliv uviděl nějakou tu kapelu, muziku, zvlášť tyhle moderní typa česáče, tak z toho byl celý bez sebe. Na Fotonu bylo zajímavý a pěkný to, že jsme si po sériích střídali nástroje. Začal jsem na basu, skončil jsem za bicíma. Zkoušeli jsme v Líšně na sále, kde jsme hráli i zábavy a vzpomínám si, že náš honorář byl párek, pivo a becher. A písničku, kterou teďka slyšíte, tu jsem napsal s Vaškem Cikánkem v tomhletom období, nazvali jsme ji Dívka a pamatuju si, že se hodně líbila holkám. Měl jsem jenom jednu dívku doopravdy rád, nerad o tom vyprávím, ale nechci lhát. Já ji vážně miloval, ale všechno už je pryč. Takže ještě krátká rekapitulace skupiny Foton. Na kytaru hrál Václav Cikánek, Karel Šamořil bicí, Petr Čejka basová kytara. 1983 se skupina Foton rozpadá, protože jsme všichni dostali povolávací rozkazy. V té době jsem byl po vyučení a dá se říct, že jsem měl i dobrou práci. Nastaly však další starosti, musel jsem se oženit. Uhrál jsem vojnu na Modrou knížku a ženě jsem slíbil, že definitivně skončím s muzikou. Během 5 let mi manželství přineslo krásné 2 dcery, Petru a Markétu, takže to určitě stálo za to. S dcerama jsem doma hodně pilně jamoval. Pořád mě to ale táhlo někam s kytarou ven mezi lidi. Tak jsem v roce 1987 založil s Jirkou Novotným, zvaným Černoch,
takovou folkrockovou kapelu, která se jmenovala ČP 1936, to podle našeho paneláku, a začali jsme jezdit na různých folkových festivalech, jako Polánecký kolibřík, Posázavský kandík a různé krajské porty. No a samozřejmě jsme začas měli i výsledky. Dnes máš klapky na uších a trochu temno v hlavě. Pro oči nevidíš a ústa lžou ti hravě. Přátelství zahodil to, abys našel jiné. Nad ním však přemýšlíš, co z něho... V ČPčku hrál Štěpán Kojan, Jirka Novotný Černoch, Vladana Doubková, já a Jirka Pekař zvaný Pegos. Zajímavostí je, že poslední tři byli o 10 let později zakladateli skupiny Čejka Band. Měl bys dál o kousek jet. Dál vám představím kapelu, kterou budete určitě dobře všichni znát. A budu o ní mluvit proto, protože za prvý jsou to moji kamarádi, za druhý jsem na ně chodil od puberty pařit a za třetí většina z nich se mnou hrála. Takže jmenují se Kex a já vám je představím v tehdejší sestavě. Byli to Pegos, Jirka Pekař, Petr Dudík, Štěpán Kojan a Gigi Petr Štěpánek. Tak, já se jmenuji Štěpán Kojan, hraju ve skupině Kex a Petra znám velice dobře. Já jsem se s ním seznámil ve fabrice ve Zličíně, kde on dělal soustružníka a já jsem tam pracoval tenkrát na nějakým soustruhu taky, nějaký hřídele. A pracovali jsme tam oba kvůli bytu, ale ve stejném paneláku. Bydl jsem v přízemí a on v 5. patře. Oba jsme se odstěhovali, nakonec to tak dopadlo. Ale prožili jsme tam neskutečné věci, byla tam dobrá parta, chodili jsme na pivo, hrali jsme každý den na kytary, pak jsme, taky jsem hrál s Petrem v tom ČPčku, po různých soutěžích jsme jezdili, byl takový folk, takže úplně v pohodě. Taky vím, že s náma tenkrát zpíval jako s Kexem nějakou zábavu, když mám pocit, že Petr Dudíku onemocněl, takže on ty písničky znal, takže zaskočil, bez problémů, všechno fungovalo. Od roku 86 jsem se pravidelně hlásil na pěvecký soutěže Talent, který probíhaly v Benešově v tehdejším malým kulturáčku, kterým jsme říkali Kravín. A ty soutěže byly skvělý v tom, že absolutně mi zvedali adrenalin, protože přijít na pódium, za sebou mít velkou kapelu, před plný sál lidí a zaspívat, to prostě bylo to, co jsem chtěl vždycky dělat. To mě hodně bavilo. A bylo to skvělý v tom, že vždycky jsem si domů přinesl nějakou slušnou cenu, kromě diplomu, nějaký broušený vázy nebo skleničky celou sadu. A samozřejmě i rudý karafiát. A to byla skvělá doba a hlavně jsme se mohli odrazit dál. Mohli jsme postoupit z okresu do kraje, to jsem potom byl ve Světlé nad Sázavou, potom v Kolíně, no a samozřejmě, když jsem vyhrál poslední Talent v 89., tak jsem dokonce postoupil do celostátního kola do Gottwaldova, kde jsme bydleli v hotelu Družba a byli jsme tam prakticky na 10denním soustředění. Na hotel se sjeli zpěváci z celého Československa a program byl totožný s dnešní Superstar. Hlasoví pedagogové, textaři, skladatelé, choreografové, zkrátka celý tým se z nás snažil vymačknout to nejlepší. Finálový večer potom přenášela brněnská televize a uváděla ho Heidi Janku.
můj hlasový pedagog byla Lída Nopová, která mě naučila bezvadný hlasový cvičení, který používám do dneška. A spočívá to v tom, že jdete z falzetu do plného hlasu. Vypadá to hodně směšně, ale i hlasivky jsou sval, který když zahřejete, tak potom dobře funguje. Takže Mladá píseň Gottwaldov pro mě byla veliká škola a nakonec jsem si odvez krásný 7. místo. Probuzení bývá velká rána, děti hlavou čí je hořký čaj. Až doposud jsem zpíval jen občasně. Nastává pro mě veliký zlom, dostal jsem trvalé angažmá ke skupině Rotor, která hrála jižanskou hudbu. Samozřejmě nabídku jsem přijal s radostí a od té doby jsem každý víkend jezdil zpívat s touhletou kapelou. Já si vzpomínám, jaká to byla doba. Byla úplně jiná než dneska. Samozřejmě přála hodně Big Beatu, i když ten Big Beat prakticky byl tím totalismem zašlapávaný do země. Chodilo strašně moc lidí. Já si vzpomínám, že jsme začínali hrát 8 hodin a v 17:30 už se tvořily davy před Kulturákem. A třeba v 7 hodin pořadatel ještě nepouštěl dovnitř a ten tlak těch lidí normálně proboural ty vstupní dveře. A prostě tam bylo napětí, tam jsme do toho šahli ve 8:45 a všichni vyletěli pod pódium a prostě bylo to super. V roce 1991 jsme dostali nabídku od nahrávací společnosti Monitor, aby jsme se podíleli na LP desce. Byl to takový jižanský sampler, který se jmenoval Whisky a fazole. A vedle nás tam natáčela skupina Pumpa, Generálí, Žlutej pes a další. A samozřejmě s Rotorem jsme tam natočili písničku Oči za to nemohou a Nestrácej čas. Deska se nahrávala v Propasti, což je studio Petra Jandy a Olympiku. Písnička Oči za to nemohou se vysílala celoplošně na rádiu Československo. Podle mého jsme to natáčeli v době, kdy jsme byli nejvíc sehraná parta. Petr Štěpánek bicí, Milan Hampel basák, kytary, Robert Slezák, Jindra Všetečka, Petr Čejka zpěv. Kapelník Jindra se rozhodl s Petrem, že koupí starý erťák autobus, takže jsme jezdili s technikou, s bedňákama, s osvětlovačema, jedním korábem. Když přišlo třeba jenom 200 lidí na zábavu, tak jsme si říkali, sakra, co se děje? Dneska je tady nějak málo. Protože jsme byli zmlsaný, protože chodilo stále 400 500 lidí na zábavy. Když byl parket, nebyl problém 700 až 800 lidí. To už dneska není. O rok později střídá Gigiho Petra Štěpánka Milan Balcar, který přichází ze skupiny Katapult. Byl to alkoholik, ale přesto všechno hrál jednoduše, úderně a přesně. V archivu jsem našel starší záznam na VHSC a je to jeden z našich posledních koncertů Rotoru. Stál.
Rotor hraje tak často, že jsme z toho všichni unaveni a dostáváme se do hluboké ponorky. Takže já s kytaristou Robertem Slezákem odcházíme a rotor se na čas úplně rozpadá. Ty problémy všechny, co vznikaly, jak hrál v rotoru, pak jak tam byla ta ponorka, to si všechno dobře vzpomínám. Takže jsem to sledoval všechno zpovzdálí a vždycky každý pondělí nebo neděli jsme chodili pravidelně na Tumovku na pivo, všechno jsme to probírali. Vzpomínám si, jak jsme měli velký problémy s hlasivkama. Hodně lidí chodilo, hralo se 15krát do měsíce a ty hlasivky byly unavený a my jsme museli druhý den jít hrát, že pak nebyl čas si odpočinout. Ne. Když něco skončí, na druhé straně něco začíná. Já jsem založil s kytaristou Robertem Slezákem z Gruntu novou kapelu, kterou jsem nazval Head, což je klobouk. Z rotoru jsme odešli v březnu a s Headrockem už jsme měli nasmluvaný kšefty na červen, čili to byla pěkná honička. Takže jsme dali rychle dohromady rytmiku, za bicíma usedl tenkrát 16-letý Tomáš Švígler a na basovou kytaru přišel hrát Jirka Pekař z Keksu. Tehdy jsem měl asi 20 písniček, což bylo na taneční zábavu hodně málo, takže se museli napsat další a samozřejmě i nazkoušet. To se všechno postupně zvládlo, začali jsme jezdit a po necelém roku Tomáše střídá za bicíma Láďa Tuček, což byl hodně šikovný bubeník, protože měl vojenskou konzervatoř. Bicí měl takový šroty, tak si koupil od Tomáše nový Tamy. A v 94. roce jsme se rozhodli, že natočíme CDčko. Takže na jaře jedeme do Prahy do studia Happy Music, kde natáčíme desku Nebe na zemi. Nevinné dívky, nevinní chlapci, nevinné ženy, lovci a dravci, všichni ti lidi umřeli na nudu, teď už jsou ve spárek vlastního osudu. Jen tak dál. S Robertem jsme si nechali narůst dlouhý vlasy a pěkně jsme si to užívali. Po natočení CDčka Nebe na zemi následoval křest, který proběhnul v Týnci nad Sázavou, tehdy tam přišlo hodně lidí a našimi kmotry byli kytarista od Karla Gotta Pavel Forst a baskytarista z Olympiku Milan Broum. Oba dva si s námi tenkrát zahráli a byl to moc příjemný večer. Hned po křestu jsme byli tak nabitý energií, že jsme říkali, že budeme natáčet videoklip. A Pavel Stiburek, což je šikovný kameraman, nám tuhle tu vizi pomohl zrealizovat. Ledová ženská zmateně běhá, srazíme stoly a všechno bude nej. Co v téhle pivnici asi hledá. V roce 96 se přestalo chodit na zábavy. Byla obrovská záplava diskotek, v rádiu, v televizi jste slyšeli v hitparádách na předních místech jenom samý tuc, tuc, tuc. Byla to celkem katastrofa a Headrock se nedobrovolně musel rozpadnout. Už jsme to nemohli ekonomicky udržet, přestože jsme měli v televizi videoklipy na ČT jednice, na premiéře. Bylo to málo, prostě jsme měli málo peněz na to, aby jsme to v Praze protlačili do médií. Radost a smích. S tou chci mít věci společný. Mám totiž patent na slečny. Najednou se úplně všechno zastavilo. Po celém tom kolotoči jsem najednou byl doma. Nikdo nevolal na kšefty. Prostě DR jsem měl úplně prázdné, já říkám, takhle to dál nejde. Tenkrát jsem řekl Honzovi Nácelovi, aby šel se mnou hrát, on měl tehdy samohrajku Combine. Já jsem hrál na Španělku, koupili jsme bednu ze Silovač, jezdili jsme po hospůdkách, po barech a ono všade bylo plno, ono to fungovalo. Já říkám, aha, tudy cesta vede. Ale po půl roce jsme zjistili, že máme oba jiný názor na muziku. Tak jsem potom řekl Jirkovi Pekařovi, který se mnou hrál v Headrocku. Na basu, ten se přeorientoval na klávesy, no a tak nějak postupně už vznikal Čejka Band, jako my jsme jezdili bez jména a všichni pořadatelé psali na plakáty Čejka Band. Já říkám, už nebudu vymýšlet novej název,
už tohle to mají takhle zažitý, takže jsem akorát udělal logo a začali jsme takhle jezdit. No. Tak vzniknul Čejka Band. A tohle už jsou záběry z pivovarského dvora Ferdinand, který slavil z té výročí založení. Právě dohráváme hymnu, kterou jsem napsal pro jednu benešovskou restauraci, jmenuje se Na Bejkárně. Na tenhle koncert jsem zařadil i písničku z pohádky Princezna Zemlejna, kterou jsem v té době zaranžoval a měli jsme s ní nečekaně veliký úspěch. Líbila se natolik, že jsme ji dokonce natočili i na CDčko Báječný život. Vzpomínám si, že jsem tenkrát vyřizoval povolení od filmové společnosti Nero. Pod pódiem tancuje moje dcera Markéta, Linda Kojanová a Andrea Dudíková. Z nejhezčích pohádek ho znám, stavěnej z křišťálů, sahá k nebi pomalu, po větří přijde k dubu princeznám. Stavěnej z křišťálů, sahá k nebi pomalu, po větří... V diskotékové období mě natolik inspirovalo, že jsem svoje písničky psal do diskotékových rytmů. Potom jsem svoje písničky dával na CDčku DJokejům, kteří je pouštěli na svých diskotékách, to mě těšilo. Ale cítil jsem na sobě, co by rocker, tak jsem šel dolů. První Vejplata, Bílá zahrada, to byly rockové věci. Já jsem z toho udělal taky tucku. Ale zase jsem měl rád, že se hráli na diskotékách. Vzpomínám si, že můj pokrevní bratranec Jirka Mařík z Rapmasteru, který byl taky tvrdý rocker, tak se najednou dal po revoluci na rap a jezdil s Rapmasterem. Mezitím jsme ještě založili se Štěpánem takovou dvojku, že budeme spolu hrát po barech. Jmenovali jsme se Duo Party, ale já jsem sehnal většinu práce o víkendu a to Štěpán musel jezdit hrát s Keksem, takže to brzo padlo. Protože bylo takový období, kdy začaly běžet automaty a všichni to hrozně chtěli a my jsme si říkali, tak si přivyděláme nějakou kačku a koupili jsme si sequencer a hrali jsme všechno možné, tři čuníky a všechno jsme hrali. A bylo to docela takové zpestření od toho Big Beatu, protože taky to byl docela rachot a změna je život. No, se mnou jezdil dál Jirka Pekář, ještě jsme přibrali Vlaďku Holejšovskou, která s námi dřív zpívala, takže v této trojce jsme byli další tři roky a jezdili jsme i do studia. To ty dávno sladce spíš, tak aby si všechno věděl. Musím do lázní, oh yeah, musím do lázní, oh yeah. Tak se měj, já ti budu denně psát. Tak se měj. Takže to, co jste viděli před malou chvilkou, tak k tomu nemusím dělat nějaký rozbor. Nemusím se ani představovat, protože se nacházím ve všech kapelách, jak folkových, tak rockových. Jak zmínil Petr, hrál jsem v Keksu, pak jsem hrál v Kampánusu, pak mě oslovil Petr do Hetroku, to bylo velice zajímavý období, protože jsme se vrhli, měli jsme hodně energie, takže jsme se vrhli do studia, nahráli jsme Nebe na zemi, pak krásný moment bylo, když jsme se taky trošku zbláznili u piv a dohodli jsme se, že se natočíme tři videoklipy, které se taky vcelku vydařily na tu dobu a techniku a byli jsme s tím i v televizi. No a postupem teda, bohužel, jak bylo zmíněno, jsme se museli nenuceně rozpadnout, no a Petr pokračoval ve skupině Čejka Band, kde mě zase oslovil, takže zase jsem měl hru. Nemusím si stěžovat, protože to bylo někdy tolik, že jsme teda únavou padali na huby. A
Já jsem musel potom z Chicka Bandu taky odejít, protože už jsem to nezvládal jak časově, tak i zdravotně. Takže to je takový ten můj muzikantský osud. A takže nehraju, už jsem s muzikou jsem skončil, ať hraju mladí, perspektivní a zkušení. Když se podívám zpětně do diáře, tak v roce 98 jsme hráli až 19krát do měsíce. Středa, čtvrtek, pátek jsme hráli v malých podzemních barech, jezdili jsme hrát i do Prahy a v sobotu jsme hráli i velký maturitní plesy, třeba i pro 1600 lidí. Tenkrát jsem přestal chodit i do práce, takže jsem se živil jenom hudbou a vzpomínám si, že v neděli a v pondělí jsem ležel na posteli natažený jak králík a jenom jsem tupě zíral do zdi. Měl jsem totálně převrácený režim. Ve dne se mi chtělo spát, neměl jsem hlad, snažil jsem se opravdu dát hlasivkám aspoň ty dva dny úplnej klid, protože ve středu jsme zase jeli hrát. Když na nás přišla nemoc, nachlazení, zkrátka indispozice, tak jsme nikdy nebyli doma. Protože pořadatel, když má podepsanou smlouvu a předem vyprodaný sál, tak ho tyhle ty věci absolutně nezajímají. Čili zpěvák je v pozici, že musí celý večer tlačit káru do kopce. Je to veliký výdej energie. Nezapomínali jsme ani na naše děti. S těma jsme taky hodně relaxovali a jejich dětský svět nás inspiroval k několika písničkám, které jsme pro ně natočili. A když už jsme se Štěpánem měli asi 12 písniček, tak jsme s dětma šli do studia a natočili jsme celou kazetu pro děti. S Petrou Pěknou jsme sestavili takový dětský program na 2 až 3 hodinky a jezdili jsme po různých dětských karnevalech, dělali jsme koncerty pro školy a na všechny tyhle ty akce se mnou jezdila Markéta už od malinka, pár písniček si i zaspívala, takže si odmala zvykala na mikrofon, na pódium i na publikum. V roce 99 jsem ukončil spolupráci s Jirkou Pekařem i s Vlaďkou Holejšovskou. Na konci roku jsem hledal novou zpěvačku. V té době jsem se dozvěděl, že se do Benešova přistěhovala zpěvačka Marie Zemanová z Třeště u Jihlavy a dojížděla na konzervatoř do Prahy. Tak jsem jí zavolal, jestli by měla zájem se mnou zpívat. Pozval jsem jí do svého domácího studia, natočili jsme pár písniček, mně se to líbilo a začala naše spolupráce. Já jsem přišla do kapely na konci 99. roku a vlastně úplně náhodou, protože jsem se dostala vůbec do Benešova, vůbec jako cemka do tohohle kraje. Byl to taky docela velký šok, protože jsem vlastně předtím v Třešti dělala spoustu muziky a projektů s různými kamarády a známými, takže jsem byla zvyklá na to, že samozřejmě ty kapely a to obsazení bylo živý. A teďka najednou jsme stáli na podiu sami dva, neměli jsme bubeníka, basu, nic vlastně, hrálo to jenom prostě ze sekvenceru z malý disketky. Jediný akce, kdy vlastně se naše duo rozšířilo do tria, byly třeba plesy nebo nějaké zavřené společnosti, kde s náma vlastně hrál na klávesi buď Štěpán Kojanů, anebo s náma hrál Vašek Brejšku. S Majdou jsem nemusel nic zkoušet, tam bylo okamžitý souznění. Je to hodně tvárný člověk a během krátké doby jsme napsali CD Pocity. Umělecký fotograf Tonda Zelenka, který s námi spolupracuje, nám tenkrát nafotil moc pěknou kolekci. Mým očím se světlo blíží, mou hlavu něco tíží, počkám, jak se vyvine, možná těsto vykyne. Jahodový víno pili, Semižonu, co tam stál. Slibovali, plánovali, jak to
to období vlastně, i když jsme s Petrem hráli jenom ve dvou, strašně ráda vzpomínám, protože se nám podařilo udělat pro mě vlastně věc, úplně první nádhernou desku, kterou jsme měli, jsou to Pocity, kde jsme se vlastně autorsky podíleli oba dva, samozřejmě Petr víc, protože vzhledem k tomu, že je o nějaký pátek starší a má víc zkušeností a nápadů, takže měl víc písniček v archivu a vlastně ta deska z nás vyšla strašně rychle, bylo to možná tím, jako, kde jsme se pohybovali, co jsme zrovna v tu chvíli dělali nebo v to období. A jako pro mě to byl vlastně takovej velký další odrazový můstek, na který jsem vlastně z toho předchozího hraní a zpívání nebyla zvyklá. Začalo to tím, že Madla asi ve 4 letech přišla domů ze školky a na úplně obyčejný klavírek, který měl jenom základní tóny a byl vlastně dětská hračka, začala hrát ovčáky čtveráky. Začala chodit do hudebky na flétnu, po nějakém čase začala hrát na housle, potom začala vlastně takovou tu vlastní dráhu. Asi v 16 letech jsme se řízením osudu dostali do Benešova, kde potkala Petra Čejku a zpívá s ním dodnes. V 10 letech jsem začala zpívat s country kapelou Bludičky pod LŠU Třešti. S touto kapelou jsme jezdili po celé České republice, ale i do Rakouska a dvakrát jsme dokonce vyhráli dětskou portu. Takhle nám to fungovalo celých 6 let. Dělali jsme i vánoční koncerty s česko-rakouským sborem. Hrála jsem mimo jiné i na housle a to celé 2 cykly až do mých 20 let. Po skončení Bludiček vznikl sbor Kantáre také při základní umělecké škole v Třešti. A bylo toho samozřejmě víc, ale my se vracíme ke skupině Čejka Band. Nebylo pravidlem, že by jsme jezdili hrát na akce, kde by se pouze tančilo. Byli jsme přizváni i k evropským rekordům, například v pojídání různých pokrmů. A tohle jsou záběry z Příčov u Sedlčan, kde agentura Dobrý den z Pelhřimova zaznamenala rekord v nejdelší vyrobené tlačence. Měřila přes 27 metrů a tenkrát ji rozkrojili 2 moderátorské osobnosti z televize Nova. No a my jsme jim tomu s Majdou zpívali písničku od Stevieho Wondera. V červnu 2001 jsem šel přes Benešovské náměstí, kde právě probíhaly slavnosti Dne hudby. Hrála tam taková mladá začínající kapela, já jsem šel z nákupu, tak jsem mi na chviličku poslouchal pod pódiem. A tenkrát mě hodně zaujal klávesák, který pěkně hrál a hlavně dobře zpíval. Měl takový odpočatý, svěží hlas, zpíval nějakou písničku od Petra Nováka. Tak jsem si na něj vzal telefon, asi za týden jsem mu zavolal a od té doby s námi jezdí 3. člen našeho bandu, jmenuje se Michal Petřík. Nechám v létě z nebe padat sníh, já blázen jsem jen proto, že tě znám. Já nevím, co na mě už kapelník pověděl a co ne, ale teď si můžete poslechnout moji verzi. Takže myslím, že to byl červen roku 2001, co jsme hráli s naší první kapelou na Benešovském náměstí. Myslím si, že to byly slavnosti hudby. Ta kapela byla složena ze členů dechového orchestru základní umělecké školy v Benešově. Hráli jsme tam snad něco od Petra Nováka, od Petra Jandy, takovou směsici. A čistě náhodou šel po náměstí Petr Čejka a myslím si, že jsme ho asi něčím zaujali, nebo možná se zhrozil, to už se dneska nedozvíme. A tak se zeptal v davu, kdo to tam vlastně hraje. A čistě náhodou natrefil na mého pana otce a zeptal se ho, co je to za klávesák a co to tam hraje a zpívá. No a tak nějak slovo dalo slovo, za týden se mi zhruba ozval a říkal, jestli bych si čistě náhodou nechtěl zahrát, že hledají zpěváka a klávesáka. Tak jsem o tom chvíli přemýšlel, nevěděl jsem, jestli jo nebo ne, Čejka Band jsem v té době vlastně ani moc neznal. Když jsem věděl, že hraje takhle po bárech, tak mě to ze začátku ani nelákalo, ale
Pak jsem si řekl, proč ne, je to příležitost, můžeš to zkusit, no a tak jsem tady. Jak už jsem se zmínil, tak začátky mého hudebního počínání se datují někdy k roku 1999, když jsem začal chodit do ZUŠ Benešově na solový zpěv. Tady mě vidíte jako solového zpěváka společně s mojí sestrou Martinou na koncertě ZUŠ Benešov. Myslím, že je to právě ve Vlašimi. Podívali jsme se i do Norska. S dechovým orchestrem vlastně zpívám dodnes společně s Jake Bandem. Je to zase něco trochu jiného a člověk se podívá i na různá místa České republiky. Když jsem začal zpívat a hrát s Jake Bandem, tak to byla pro mě trošičku nová zkušenost, jelikož najednou nebyla jen škola, nebyly jen mé zájmy, ale bylo i hraní. V pátek večer jsem nevěděl, co je to volno, v sobotu taky ne. Kamarádi ty museli trošku dozadu, ale naštěstí dozadu nešla škola, takže tady si mě můžete prohlídnout přímo v akci. No, jak jsem postupně hrál, tak jsem se vyhrával a muzika mě začala strašně bavit, možná mi i trošku stouplo sebevědomí, na to docela trpím. Takže tady jsem na svém maturitním plese, který byl v roce 2003, a samozřejmě jsem si nemohl odpustit, abych se taky nepodíval na pódium a neprohlídl si ples z trošku jiné strany. Asi půl roku po Michalovi přichází další člen do kapely, je to moje dcera Markéta, a přichází na post druhé zpěvačky. Takže to je čtvrtý člen našeho současného bandu. Já jsem s kapelou začala jezdit na jaře v roce 2002, bylo mi asi 15 let, takže moje víkendy byly jiný než mých vrstevníků, takže nějaký diskotéky a takovýhle akce, to se mě netýkalo. Ale pódium pro mě zas nebyla tak nová věc, protože už od školky jsem hrála na flétnu, kde jsme vystupovali třeba v Konopišti na folkovém kvítku. Chodila jsem do dramatického kroužku, recitovala jsem za základní školu. Od malinka jsem tancovala, takže taneční vystoupení. Takže vystupování před publikem bylo pro mě už docela normální. Jsem holka magor, jsem ostrá jako břitva. Za to fakt nemůžu, sám si mě chtěl poznat blíž. Srdce proti rozumu, to je vždycky bitva. Kdo padne, vyhraje. Pak přišla doba, kdy automaty zase přestaly vrčet, ale i když teda jsem se divil, vydržel to hodně dlouho, ale pak začal hrát, založil velkou kapelu, jako čejkament o tolika lidech, a vzpomínám si dobře, že jsem mu říkal, ať to nedělá, že to není jednoduchý a spoustu starostí. No, on se nedal a začal hrát s tu velkou kapelou a nakonec se mu to podařilo, to, což jako obdivuju, tak jako jsem rád, že se mu to podařilo, hrajem to pěkně, musel se na úplně třeba i mladý kluky a tohle, ale je to v pohodě. Má výhodu samozřejmě v tom, že jeho manželka pěkně zpívá a dcera, takže on má takový zázemí, a to je všechno. Závěrem říct jenom tolik, že jsem rád, že to Petr dává takhle dohromady, on už měl nějaký materiály předtím a co já jsem viděl, tak je to úplně prýmový, myslím si, že se vám to bude všem líbit. Samozřejmě najdou se lidi, kteří to budou chválit, kteří to budou kritizovat nějakým způsobem, ale mně se to osobně líbí a jsem rád, že to udělal, a ať se najde někdo po něm, kdo by pokračoval v této činnosti, v té dokumentaristice, o všech kapelách, co se tady na okrese naroděj nebo narodí nebo byly. A samozřejmě všem muzikantům, kamarádům, co se motají okolo muziky, okolo všeho, přeju hrozně moc úspěchu a ať se jim dílo daří. Právě tady bych ukončil kapitolu historie, kde jste se dozvěděli základní obsazení Jake Bandu a všechno, co tomu předcházelo. V další kapitole půjdeme do roku 2003, kde jsme zahodili všechny automaty a sekvencery a museli přijít už další členové na basu a na bicí. A taky dechová sekce.